Takže ahoj lidi, mé jméno je Dania a já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to zase video ze Skybloku, už druhý díl, takže my se rovnou do toho pustíme. Minule jsem říkala, že se podíváme do dalších ostrovů, takže se vydáme tamhle na ten Jungle ostrov a vydáme se i na další ostrovy. No, takový pocit, že tady to nejspíš i upravovali, protože ne, tak neupravovali, jenom nešel vidět. Dobře, já myslím, že smazali tenhle ostrov, ale nesmazali. Což nám nevadí. My si vezmeme teda nějaký asi bloky a půjdeme teda vytěžit nějakých pár bloků, aby jsme mohli teda pokračovat. Půjdeme teda do toho našeho generátoru na šutříky. Mám vykopáno pár šutrů, takže se jdeme asi vydat na ten ostrov. První se teda vydáme asi tady na ten, protože vypadá to, že tam bude nějaká vesnice, takže to se nám určitě bude hodit. Mezi tím naším stavením možná získáme pár peněz, takže se to bude hodit. Tady už jsme level 7 builder, což je fajn. Tak získáme nějaký prachy tím, že tady postavíme cestu. A mám takový pocit, že ještě takový pár kostek bude stačit. A už budeme asi stavět cestu takhle. Bohužel nám to nevystačilo, takže já si dojdu ještě pro další šutříky. Až tady vykopu pár šutrů, tak se opět vrátím, takže to tady střihnu, takže zatím se mějte. Čus. Takže ahoj lidi, já mám takový pocit, že už jsem vykopala docela dost kamenů, takže to už by nám mohlo stačit. Já jsem teda ještě před chvilkou kousček dostavila, takže teďka už to tam jenom dostavíme a dostaneme se na ostrov. Jasně, začne chcát, to je super. No, to je jedno. Každopádně jdeme to dostavět, aby jsme se dostali na ten náš ostrov. A uvidíme, co na ostrově je. Tak. Takže dostavíme kousíček cesty. Tak. Tady si to vykopeme, aby jsme se tam mohli dostat. Tak, máme teda schody hotový, takže jsme nahoře. A opravdu tady je nějaká maličká vesnička, což se nám bude určitě hodit, si myslím. A tady je nějaký... Jo, enchant, to je super. Tady je co nahoře? Tady to vypadá, že není nic, jenom prostě taková menší věžička. Skočíme tady dolů. A co je tady? Postel. To bychom se mohli vyspat třeba. Bohužel toto je server, takže to nepůjde. Tak. Jsme teda ve vesnici. A bohužel tady žádný vesničení... Ježíše, jsem se toho lekla. Co to je? Co to je? To je nějaký divný. No dobrý. No. Tady koukám, že... Jej, obilí. To tady můžeme klidně zasadit. Co se nám bude určitě hodit. Brambory, mrkve. Tak. Mrkve a brambory, ty tady zasadíme taky. Tady dáme tak pár brambor, aby jsme měli taky něco my. Tak. Já se teda vrátím zpátky na náš ostrovek, tady očividně to bude fajn, protože... Ano, jasně, nějaká... Prostě... A tamhle koukám, že jsou ještě další ostrovy, takže to asi časem prozkoumáme. To zatím nebudeme prozkoumávat teď.
my se teda vrátíme a můžeme to propojit rovnou s tamhle, s tím ostrovem. Což by mohlo být fajn, si myslím, když takhle to začnu propojovat. Jasně, ono by to mohlo být blíž z jiný strany ostrova našeho, ale mně se to prostě docela hodí takhle, protože pak můžeme parádně ostrůvek rozšířit. Jasně, došly nám šutry, to nevadí, ale každopádně dostaneme se na ten druhý ostrov. Budeme si vzít nějaký věci, ještě vykopeme teda pár šutrů. Vrátíme se zase zpátky do přírody, protože se nám určitě bude jasně. Proč ne? Proč mě to neportlo? Ano, tak jo, tohle jsem nechtěla. Ale když dám lomítko, aha, dobře, takže mě to bude portovat teďka tady asi, protože jsem se vyspala prostě v té posteli. Tak tohle asi bude momentálně můj dům. To moc nechci. No, takže do přírody se asi momentálně nedostanu. Teda pokud si nevzpomenu, jak se tam teleportovat normálně. Takže se dostaneme teda do přírody. Ano, je opravdu hnusný počasí. A my se tady prokopeme schválně někam dolů. Musím tady vykopat pár kamenů, aby jsme mohli pokračovat dál v naší cestě a v našem prozkoumávání. Takže jdeme na to. Tady to opět střihnu, já vykopu pár kamenů a zase se vrátím. Takže jsem zpátky na ostrově, což je fajn, takže jdeme teda dostavit naší cestu. Já bych se měla asi pozít najíst, ale to teďka řešit nebudu. Každopádně my se dostaneme tady na ten ostrůvek a můžeme ho jít prozkoumávat. Tak. Prozkoumáme teda náš ostrov. Tak, jsme tady. Jen trošku nízko, ale to nevadí. Tak, dobře. Dostali jsme se tady do tohodle. Je zajímavý. Máme tu mít i stromy, což je fajn. Tady vykopeme. Aha, ono se teda projít tady odsaď, ale to nevadí. Tady je truhla, ve který nic bohužel není. Tamhle vypadá to, že bude nějaký ledový ostrov a tamhle. Upřímně nemám ponětí. Ježíš! Kurňa! Cípni, já si nevzala meč. Tak tohle bylo hodně nečekaný, ale už jdeme radši zpátky. Nechci, aby mě to překvapilo ještě něco dalšího, takže se vrátíme zpět. A mohli bychom asi postupně už rozšiřovat ještě víc náš ostrov. Propojíme asi ostrovy mezi sebou, což by mohlo být pro nás do budoucna hodně dobrý. Takže asi takhle začneme postupně propojovat ostrovy a bychom se tam mohli prostě dostávat nějak jednoduše. Neumím stavět, sakra. Absolutně mi nejde stavět. Takže fajn, tady sedíme ještě nějaký mrkvičky. Tak. Potřebuji nějaký jídlo, protože jinak brzo chcípnu hlady, to upřímně nechci. Nechci nějak chcípnout hlady, ale mohli bychom to teda tady začít nějak rozšiřovat ještě víc.
Asi se teleportujeme zpátky do té přírody, ale tentokrát si tady vezmu jednu louč, protože absolutně tam nejde vidět. Takže si takhle budu svítit. Jo, tady by to docela šlo. Takže jdeme kopat teda. Vykopeme nějaký to dřevo, ono se to bude určitě hodit. Ano, máme si sazenici. Viděla jsem, jak nám spadla. Tady se můžeme podívat i do nedru, takže bychom třeba příštím dílem mohli vykopat něco z nedru. A tady koukám, že někdo něco stavěl. Dobře. Začíná se to zase lagovat, což moc nechci. Ale koukám, že někdo to tady vážně něco stavěl, nevím. Padá to docela zajímavě. Budou to nejspíš nějaký hradby nebo něco takového. Tady tlačítka, obsidián. Tady to vykopu. Jo, všechno od lávy, fajn. Já bych chtěla vykopat ještě někde pár kamenů, dostavit tam ten kousíček a zkusit se podívat ještě někam jinam. Já zase vykopu pár kamenů a nejspíš to tady střihnu a potom se vrátím. Takže se zatím mějte a čus. Takže čus, já jsem zase vykopala nějaký kameny, takže můžeme tady rozšířit trošku náš ostrov. Ten teda budeme okamžitě rozšířit. Ano, okamžitě, prostě hned teď. Nedivte se. Takže jdeme to rozšířit a mám nějaký to dřevo. Našla jsem i uhlí, takže můžeme vypalovat. Příště bychom se mohli vrhnout dokonce i na nějakou těžbu, prostě nějakých surovin, materiálů a podobně. Mohli bychom pokračovat v rozšiřování našeho ostrova. Tak. Tady to teda ještě rozšíříme kousíček. Já se vážně nikdy v životě nenaučím stavět, ale to vůbec nevadí, nebudeme se tím zatěžovat, já to zničím tu kostičku potom. Tak, tady zničíme ještě tu kostičku a přidáme ji sem samozřejmě. Napadlo mě si rozšířit tu truhlu, protože tady chudáček sama, ta truhlička, je mi docela líto. Takže jdeme rozšiřovat. Máme docela málo dřeva, jsem si všimla, takže asi potom půjdeme na dřevo. Tady dáme všechny věci, které mám. A mohli bychom, vyrobíme teda asi chleba, protože tady máme docela dost pšenice a tím máme co jíst. Takže děláme chleba. Máme jeden diamant, jsme opravdu ještě chudí, takže se budeme muset hodně snažit, aby jsme to tady nějak pěkně dělali a získali všechny materiály a tak. Tady máme ještě plot, což bych mohla přidat ještě tady do tohohle, což si pamatuju, že jsem to vlastně nedodělala a dělám to takový míchaní. Taková míchanice to je všech plotů dohromady. Což časem určitě opravím, až se teda pustíme do toho. A tady jsem si všimla, že nám vyrostl stromeček, což je fajn. Tak. Já asi dáme vypalovat nějaký věci. Bohužel nemám kameny, takže zase budu muset kopat kámen. Tak.
Uděláme teda pec. Tam vypálíme železo a já bych to už tady asi ukončila, protože mi přijde, že už natáčíme docela dlouho. Takže já se s váma teda loučím a doufám, že se vám dnešní díl líbil. Příští díl určitě rozšíříme celý tenhle ostrov a půjdeme se nejspíš podívat i na další ostrůvky. A vykopeme určitě nějaké suroviny, protože žádný suroviny moc nemáme. Uděláme si pár dalších truhel, rozšíříme to, osvítíme to všechno a vytvoříme a uděláme tady z toho takový jako pěkný prostředí. Tak, já se teda s váma loučím, takže se mějte a čus čus.